Takže dobrý den. Dnes jsme se tady potkali, abychom si popovídali o možnostech využití online dat z dopravy. Na úvod mi dovolte rychle představit společnost CEDA Maps, která se věnuje digitálním mapám, online datům a čím dál tím více také různým mobilitním řešením. Tady vidíte některé naše významné zákazníky. Dovolím se namátkově jmenovat například společnost Google, ředitelství silnic a dálnic, integrovaný záchranný systém. Jsme také zástupci společností Google a TomTom pro oblast střední a východní Evropy a jsme členy například Open Auto Drive Fora, které se věnuje autonomnímu řízení. Tak, pojďme se tady podívat na online data. Pokud se bavíme o online datech, je potřeba si říct, že se v podstatě v případě dopravy věnujeme objektům, které se pohybují v prostoru. Potřebujeme je tedy usadit do nějakého prostorového kontextu. K tomu vždy budeme potřebovat nějakou podkladovou mapu. Jako další vrstvu si můžeme představit nějaký graf komunikací, protože vlastně dopravní prostředky a doprava se nám obecně odehrává po komunikacích, které tvoří síť. Nad nimi pak máme často objekty, pro které online data sledujeme. Ty však mají často svoji pevnou polohu a s tou je spojená nějaká další informace, která se nám v čase nemění. Jsou to, pokud si představím parkoviště, třeba informace o cenách nebo o tom, kdo na tom parkovišti smí parkovat nebo jaká je kapacita. A teprve nad tím máme ta vlastní online dopravní data. Online dopravní data ze své podstaty fungují jinak než ostatní geografická data, s kterými můžeme pracovat. Mění se nám v čase. Tudíž k tomu, abychom s nimi pracovali, potřebujeme přístup pomocí nějakého aplikačního rozhraní, nějakého apíčka, kde vlastně ty aktuální informace, pokud možno v co nejvíce reálném čase, získáváme nebo je poskytujeme. APIčka nám na druhou stranu umožňují to, aby ta data byla využívána vícenásobně v nějakým větším množstvím aplikací. Jako příklad si můžeme představit na jedné straně navigační nebo mobilitní aplikace, pak jsou to různé agendové systémy a jsou to například jako odběratel dopravní informační centra, která vlastně slouží jako jakýsi přístupový bod, ke kterému se napojí řada dalších odběratelů, ať jsou to různé aplikace globálních hráčů, které využívají opravdu velké množství lidí, nebo jsou to logistické aplikace, jsou to automobilky. To znamená, využitím vlastně online dat a pomoc podobné architektury můžeme zajistit to, že ta online data se nám dostávají k obrovskému množství lidí různými kanály. Tak, pojďme si říct, jaké jsou různé příklady těch online dat v dopravě. Asi ten první, který vás napadne, je aktuální stav dopravy na komunikacích. Další jsou obsazenost parkovišť, z toho v podstatě velmi podobné téma je obsazenost nabíječek pro elektromobily, protože když nabíjete, samozřejmě u toho musíte i parkovat, přesto má toto téma i své specifika. Je to stav průchodnosti pěší sítě, to je trošku opomíjené téma, všichni se věnují tomu, co se děje na silnicích, ale on pohyb na pěších sítích má také svoje online informace, které ovlivňují to, jak se po té síti můžeme pohybovat. A určitě zajímavé téma je také aktuální stav sdílené a veřejné dopravy, kdy ta aktuální situace nám tady dává nejenom informace o tom, kde zrovna je, jaké vozidlo k dispozici, nebo kam se bude pohybovat, jaké má zpoždění, jestli je nízkopodlažní, ale třeba v případě různých elektrických koloběžek a vozidel to může být třeba informace o aktuálním stavu akumulátoru, který nám v podstatě definuje nějaký akční rádius, kde ten dopravní prostředek můžeme použít. Pojďme se tady podívat na data o aktuálním stavu dopravy. Jako výborný zdroj těchto dat vlastně můžeme využít systém floating car data nebo systém plovoucích vozidel, který v tento moment začalo provozovat ředitelství silnic a dálnic. Je to zdroj dat, kdy vlastně se po komunikacích pohybují vozidla, která v sobě mají GPS sledovací jednotku a posílají typicky za nějakým jiným účelem do nějakého logistického systému nebo do nějaké knihy jíst informace o aktuální poloze. Tato data jsou pak anonymizována a tuším, že v případě systému ŘSD je to flotila 150 000 vozidel, které přispívají do toho systému. Ten systém FCD z nich vyhodnocuje aktuální jízdní doby na jednotlivých úsecích komunikací. S tím, že tato data jsou potom zpracována, agregována, jsou z nich vypočítávány další informace, jako je aktuální rychlost na tom úseku nebo délka zpoždění. Ta data jsou poskytována v režimu 24/7, jedenkrát za minutu
A ta informace je k dispozici v tento moment pro 19 000 úseků komunikací v České republice, který pokrývá v podstatě všechny významné tahy z pohledu dopravy. Tak, co může společnost CEDA nabídnout v souvislosti s těmito daty? Jako jedna základní datová sada jsou mapové dlaždice, to je buď rastrový nebo vektorový mapový podklad, který vlastně vychází úplně z těch totožných dat, který používá ten systém FCD. To znamená, pokud byste chtěli podkladovou datu pod vizualizaci FCD dat, můžete využít právě mapové dlaždice. Další věc, kterou můžeme nabídnout, je vektorová vrstva. Pokud si tedy představíte, že systém FCD vám dává informace o stavu, aktuálním stavu dopravy mezi některými úseky. Ty úseky jsou definované v systému FCD pouze těmi uzly, těmi křižovatkami, mezi kterými se ty úseky nacházejí. Pokud byste to vizualizovali, vznikne vám vlastně obrázek podobný, jako vidíte na obrazovce. To znamená, propojíte ty křižovatky pomocí čar, situace bude vypadat zhruba takto. My vám jsme schopni dodat v podstatě přesně ty úseky s tou správnou geometrií, které tu FCD si pokrývají. Můžete tu vizualizaci mít potom tedy správnou, která odpovídá reálnému průběhu komunikací. Další část, o které jsem chtěl hovořit, je optimalizace lokalizačních tabulek. Tím, že CEDA je dodavatelem jak sítě Global Network, kterou používá ŘSD pro provoz systému FCD, tak právě i lokalizačních tabulek, které jsou využívány pro distribuci těch dat, protože těch úseků je ve skutečnosti daleko větší množství než těch 19 000, tak máme i jedinečnou možnost pro města, kraje a další správce komunikací se pokusit zahustit tu síť lokalizačních tabulek, která se tedy standardně používá především pro vysílání dopravních informací, tak, aby data, která poskytuje systém FCD, byla podrobnější. Lze doplnit objízdné trasy, lze spodrobnit některé komunikace. Samozřejmě má to svoje limity. Ve chvíli, kdybychom do té sítě zahrnuli komunikace, na kterých je ten provoz velice slabý, tak by ten systém vlastně negeneroval žádná data. To jsme se s ředitelstvím silnice a dálnic dohodli na tom, že bychom rádi předešli takže do takovému stavu. Takže je tam prostě prostor pro to posunout a pro města je tam prostor získat velice kvalitní, podrobná a kontinuální data v podstatě bez nějakých zvláštních nákladů. Tak pojďme se dál podívat na to, jak ale pracovat s těmi vlastními FCD daty v nějaké zpracované podobě, tak abyste se nemuseli trápit s přijímáním obrovského množství dat jednou za minutu a mohli jste vzít rovnou nějaká předzpracovaná data a ty rozumně použít v nějaké aplikaci. Jako první věc, kterou nabízíme, jsou rychlostní profily. Rychlostní profil je rozšíření datové sady, které říká, jaká na daném úseku komunikace bude očekávaná rychlost v nějakých 5minutových úsecích, a to pro každý den v týdnu. To znamená, máme 7 dní v týdnu, pondělí až neděle, ty máme rozdělené na 5minutové bloky a pro každý ten 5minutový blok máme informace o tom, jakou průměrnou rychlost tam můžeme očekávat. Rychlostní profil si možná lépe ukážeme na nějakých grafech, takže když se třeba podíváme na tyto obrázky, tak to jsou grafy, kde vždy máme porovnaná data ze 3 dní, z úterý, z pátku a z neděle. Na levé straně máme situaci z nějakého vybraného úseku v Brně, uprostřed z dálnice D1 a napravo z nějaké komunikace v Praze. Můžeme se hned podívat, v podstatě tady čím je ta křivka níž, tím je rychlost nižší. Takže třeba úterní a páteční dopolední špička v Brně je vidět, že ten průběh je skutečně, ta rychlost je výrazně nižší, než je v neděli. Když se podíváme na dálnici D1, tak kromě toho, že se koukáme na opravovaný úsek, protože je tam proti standardu rychlost v průměru na 60%, to zhruba odpovídá té 80% v rekonstruovaných úsecích, tak tady vidíme páteční odpolední špičku. Je potřeba si říct, že vlastně ten systém měří na těch 19 000 úsecích tu rychlost v každém směru zvlášť, proto v podstatě třeba tady vidíme jenom ranní špičky, protože odpolední špička se nám většinou odehrává na těch sice stejných komunikacích, ale v opačných směrech. Tady je vlastně jiný pohled, to jsou vlastně
ta stejná data, ale tentokrát jsou v jednom grafu vždycky hozená data z jednoho dne. Tady si můžeme kouknout třeba páteční odpolední špička na dálnici, zatímco ranní špička v Brně během pátku. Stejně tak se můžeme podívat třeba na to, že v úterý je ta špička na dálnici zase viditelná, ale už není tak výrazná, zatímco v tom Brně je ten průběh v podstatě velice tomu pátku podobný. Když říkáme, že vlastně ty rychlostní profily jsou tvořeny pro 7 dní, tak ona, ta situace je samozřejmě složitější, přesto je těch 7 dní zvolených záměrně. Tady vidíte analýzu, která v podstatě porovnává podobnost dopravy na v podstatě ploše všech komunikací v rámci dopolední špičky mezi sebou. Je to, data jsou mezi 6 a 11 hodinou. A čím je barva zelenější, tím jsou si ty dny z pohledu dopravy podobnější, čím je červenější, tím je ten den odlišnější od toho dne, s kterým je porovnáván. Takže hned si můžeme všimnout, že tady máme Vánoce. My jsme záměrně sem dali data během vánočních svátků. Vánoce jsou den, který si je velmi málo podobný určitě s všedními dny. Trošku je si je podobný s víkendy, ale víceméně vybočuje svým průběhem ze všeho ostatního. A na druhé straně napravo dole v rohu vidíme dva z větší zelené bloky. To je první a druhý pracovní týden v lednu. A vidíte, že ty dny jsou si podobné poměrně hodně. Naopak tady pak vidíme mezi nimi žluté pruhy víkendů, to znamená všední den a víkend jsou si podobné velmi málo. Zatímco víkendové dny, to jsou tyhle ty menší čtverečky, jsou si zase o něco podobnější. Takže tady je potom pohled vlastně na odpolední špičku. Tady vidíme, že vlastně netypická odpoledne proběhly především na Nový rok, který je zase naprosto atypický. Vidíme, že atypické je období vánočních svátků mezi 24. a 26. A nicméně zase, pokud se vrátíme do standardních pracovních dní, vidíme, že jsou ty dny sobě relativně podobné, víkendy relativně podobné. Takže těch 7 dní je takový kompromis, který umožňuje poskytnout velmi dobrý odhad toho, jak doprava bude vypadat pro různé plánovací úlohy. Tak, aby jsme si ještě ukázali, jak ta FCD data vypadají, tak tady je obrázek z toho, jak vypadala doprava v Praze během nouzového stavu. Klasické dopravní žížaly, zelená plynulý provoz, červená až černá špatný provoz. Jenom když se kouknete, vidíme třeba tady jižní spojku, která je úplně bezproblémová, průjezdná. Centrum je až na nějaká místa víceméně kompletně ozelenalé, takže doprava je relativně v klidu. Druhý obrázek, který si pustíme, tak je obrázek z doby po skončení nouzového stavu. A můžete si všimnout, že ta červená, oranžová nám tu výrazně přibývá. Jižní spojka je třeba kompletně červená. Takhle lze na ty data koukat v libovolných okamžicích, po tom, co se něco otevře, uzavře, otevře se nová komunikace, něco se koná ve městě, lze daleko lépe pochopit, co se v té dopravě děje, lze to analyzovat. Ty FCD data jsou proto výborný zdroj. Další věc, kterou jsme vlastně na základě FCD dat připravili, je služba, která generuje rychlostní profily na míru. Ten rychlostní profil, jak jsme ho představili před chviličkou, je profil, který se počítá 2 až 4x ročně a má to tu vlastnost, že nereflektuje úplně nějaké větší změny, které se v těch sítích dějí. Pokud se začne opravovat dlouhodobou uzavírkou nějaký úsek, tak to prostě tu dopravu ovlivní a ten profil nemusí být úplně přesně ten, který bychom rádi do těch dalších zpracovávaných úloh dostali. Takže máme tady třeba zákazníky, kteří plánují velké flotily vozidel, které potřebují něco rozvést, nebo mají nějaké techniky v terénu, kteří potřebují vyřešit nějaké opravy. A pro ně vlastně jsme vytvořili systém, který spočítá rychlostní profil pro konkrétní den na míru. Můžete si ho dynamicky nadefinovat. Řeknete třeba vezměme minulé pondělí, dejme mu váhu 50%, pak vezměme 3 pondělí předtím, těm dejme váhu 10% a těch zbylých 20% nechme na nějaký dlouhodobý průměr. Ten systém přegeneruje jakoby jednodenní profil na základě takto definovaného požadavku s tím, že ta frekvence, ty úseky, na které ten profil může být vygenerován, mohou mít délku 1 minutu až 1 hodinu. Takže dostanete buď to třeba 24 hodinových bloků, anebo to budou čtvrt hodiny na ten konkrétní den. Můžete si je takto vygenerovat třeba na týden dopředu a s tím můžete rozplánovat práci daleko efektivněji, protože vlastně do tohoto systému dokážete daleko lépe promítnout to, co se na těch komunikacích událo z pohledu nějakých dočasných omezení. Tato data se dají využít dalším způsobem.
My je plánujeme zapojit do našich vlastních služeb, které počítají trasy a právě různé optimalizační úlohy, ale dá se ten systém, protože ty data srdce systému ukládá a je nad ním vytvořený aparát, který umožňuje klást velmi složité dotazy nad obrovským množstvím dat v velmi krátkém čase, tak se dají vlastně nadefinovat i specifické úlohy. Pokud byste potřebovali, ty data máme k dispozici, můžeme pro vás nějakou analýzu vytvořit. Případně jsme schopni vlastně se k těm historickým datům dostat a můžeme vám je třeba zpřístupnit. Tak a pojďme se podívat na další možnosti. Kromě rychlostních profilů jsou ty dynamická data z dopravy využitelná i řadou dalších způsobů. A ty už jsou takové komplexnější, pojďme se na to podívat. V podstatě je potřeba k ním přistupovat pomocí zase APIček. CEDA nabízí cloudové služby, které umožní využít aktuální data o dopravě formou služeb, které počítají trasy s tím, že zohledňují i to, co je to za vozidlo, jaké má rozměry a podobně. Vypočítávají dojezdové oblasti, to znamená v podstatě nějaké izochrony zase pro daný dopravní prostředek s využitím aktuálních informací o stavu dopravy, výpočet vzdálenostních matic, hledání nejbližších zájmových bodů a podobně. Pomocí APIček lze rovnou i ta data vizualizovat, to znamená opět nemusíte se trápit s jejich zpracováním a můžete si vytvořit mapové okno, v kterém rovnou budete vidět podkladovou mapu a tu aktuální dopravní situaci. Tady je ukázka, klasické zase zobrazení mapové, včetně té aktuální dopravy. Toto je typický stav dopravy v Praze, tady už z té červené vidíme drtivou převahu. Ale tady zajímavější jsou asi ty služby na hledání tras. Tady je tady velice jednoduchý příklad. Hledáme trasu ze startovního bodu, který je zelený, do tady toho cílového praporku. Máme nad tím vrstvu, která zobrazuje aktuální stav dopravy. Vidíme, že tady ty komunikace, které jsou ty, které by systém použil standardně, na tom nejsou úplně nejlépe. Tady je tady vypočtená trasa bez zohlednění aktuálního stavu dopravy. Je to v podstatě celkem evidentně přirozená ta nejrychlejší trasa. Pokud ovšem zohledníme to, jaký je aktuální stav dopravy, tak vidíme, že ta trasa nám vede po komunikaci, která je aktuálně volná. Ten čas dosahovaný je kratší. Je to elementární věc, tady ten příklad je velmi jednoduchý, ale ve skutečnosti tohle dokáže ušetřit v reálném provozu obrovské množství času, speciálně pokud se pohybují ty vaše vozidla ve městech. Takže ve chvíli, kdy plánujete trasy, aktuální dopravní situace je něco, co zásadně může ušetřit čas a finance. Tak dalším velice zajímavým tématem je oblast parkování. Dynamická data o parkování vznikají v různých systémech, které se instalují v rámci iniciativ typu Chytrá města, Smart City. My se tomu občas trošku smějeme, protože s těmi daty se nepracuje a je to škoda, takže říkáme, dělejte chytrá města. Takže jako pro odlehčení říkáme smart parkování. Takže jak na to? Když máte smart, můžete mít chytré senzory, můžete parkovat kolmo, můžete se vmáčknout, můžete oblastit dopravní značení, můžete se podělit a nebo můžete někomu vlézt na záda, ale když nemáte smart, co máte dělat? Abyste mohli pracovat s online daty o parkování, je potřeba si napřed udělat opravdu pořádek v tom, jak ty parkovací místa vypadají s tou jejich statickou částí. Je to zase něco, čemu se dlouhodobě věnujeme. Tady je ukázka z Brna, Fargis Online. Vidíme tady komunikace, vidíme tady zmapované parkoviště, na nich vidíme i zmapované jakoby směry stání na jednotlivých parkovištích. Když půjdeme do většího detailu, tak vidíme, že u těch jednotlivých míst máme i typ toho, kdo na tom parkovišti může stát. Jsou tady místa pro rezidenty, pro zásobování, různá vymezená, časově omezená parkoviště pro motocykly, pro invalidy. Další typy jsou tady parkovací automaty. U každého toho parkovacího místa nebo skupiny parkovacích míst informace o tom nejenom, kdo tam smí parkovat, ale za jakých podmínek, různá omezení, ceny a tak dále. Tohle není všechno. Každé to parkovací místo nebo parkoviště je napojeno na síť komunikací. Ty sítě komunikací se doplňují i dovnitř do parkovišť. To vlastně umožňuje navádět potom řidiče na konkrétní parkovací místo s tím, že v podstatě to umístění parkovacího místa na síti umožňuje dovést přímo k tomu parkovacímu místu a říct mu, tady napravo zaparkuj, tady je to volné parkovací místo. Takže ve chvíli, kdy máme připravená ty statická data, velice snadno se nám pracuje s těmi dynamickými.
Tady máme ukázku zase z jiného města, je to vlastně vizualizace aktuálního stavu parkovacích míst. Vidíme tady jak parkoviště, která jsou za závorou, to znamená, nesledujeme tam aktuální obsazenost jednotlivých parkovacích míst, ale parkoviště jako celku. Je tady potom uliční stání ze senzory, kde vidíme červená, zelená, jak vypadají jednotlivé parkovací místa. Ve chvíli, kdy toto máme k dispozici, tak můžeme zase nabídnout jakoby zajímavější služby. Takže toto je třeba apíčko, které hledá místo na konkrétní volné parkovací místo. Tady zrovna máme tedy polohu toho řidiče, který si zadal, že chce zaparkovat na ulici, nechce stát na těch parkovištích, které jsou za závorou, a chce navést na parkoviště, kde má volné parkovací místo. Ten systém vygeneruje několik variant, dovede ho přímo k parkovišti. Lze skutečně navádět až na to přímo konkrétní parkovací místo, takže vidíme tady spočtenou trasu, která vede přímo k tomu konkrétnímu parkovacímu místu, které je volné. Tímhle lze skutečně využít efektivně data, která o aktuálním stavu parkovišť by byly k dispozici. Lze ty řidiče navádět na ta volná parkovací místa nejenom pomocí nějakých informačních tabulí, ale pomocí řady systémů. Naším cílem je v podstatě data o stavu parkování dostat na jedno místo, zagregovat je, propojit je na navigovatelnou síť, nabídnout je formou různých apíček, ale také například formou výstupu ve formátu DATEX 2, což je formát, který používají dopravně informační centra napříč Evropskou unii a odebírají ty data od nich potom automobilky, ty tvůrci aplikací, kteří mají těch uživatelů miliony. To znamená, tímto kanálem lze aktuální data o stavu parkovacích míst rozprostřít vlastně a nabídnout je těm řidičům daleko efektivněji než jenom pomocí cedule, která stojí u silnice. Samozřejmě s těmi daty se dá dál pracovat, dají se analyzovat. My dál připravujeme služby, které umožní přímo ta data využít formou dotazů, takže třeba si představte scénář, kdy zaparkujete autem na parkovacím místě a to vozidlo ze svého infotainmentu se přímo může zeptat služby na to, jestli tu smí parkovat, za jakých podmínek, za jakou cenu, jak může zaplatit. Může se zeptat na to, kde jsou zrovna aktuálně volná parkovací místa v okolí vašeho cíle. Může se nechat získat nejenom tu trasu na to parkovací místo, ale potom i z toho parkovacího místa do cíle vaší trasy pěší podobě a tak dále. Ty aplikace, které nad tím můžeme postavit, jsou nejenom o tom zobrazit a najít trasu, ale také rezervovat parkovací místo, zaplatit to parkování, nebo dokonce pronajmout vlastní parkovací místo ve chvíli, třeba odjíždím na celý den do práce městu, kterého může nabídnout někomu dalšímu. Takže vlastně sdílená ekonomika v parkování. Úplně novou oblastí je potom řešení mobility jako služby, kde do toho komplexu, jak se přeprovat mezi dvěma místy, ta informace o tom, kde mohu odložit auto, je naprosto zásadní. Ve chvíli, kdy ten řidič by věděl, že to auto neodloží v tom místě, kde by chtěl, ale až bude muset jít nějakou delší vzdálenost, bude za to muset platit. Často může z tomu, že ho budeme motivovat k nějakému udržitelnějšímu způsobu dopravy z bodu A do bodu B. To znamená, ta parkovací data lze využít opravdu v rámci různých iniciativ udržitelné mobility a my velmi doporučujeme se na tenhle směr soustředit. Velice podobné k parkování je potom problematika, která teprve přichází, a to jsou nabíjecí stanice elektromobilů. Když dobíjíme, tak zároveň parkujeme, takže ono je to opravdu velmi podobné. Jsou tam ale také specifika, ty dobíječky mají různé konektory, dobíjecí proudy. Pokud máte dobíječku, tak tam má několik konektorů, okolo několik parkovacích míst, teď se to může různě kombinovat. To znamená, je to něco složitější, ale zase ty dopady a možnosti jsou velice podobné. Jsme schopni ten nedostatkový počet dobíjecích stanic vlastně lépe využít tím, že řidičům řekneme, kde jsou, pomoct jim dostat se přímo na to konkrétní dobíjecí místo, kde si ten elektromobil dobíjí. Myslíme si, že ta výstavba dobíjecích stanic versus elektrifikace prostě bude bolavým bodem a podobné systémy, které to chytře zmapují, prezentují, nabídnou formou služeb, vlastně můžou pomoct překlenout ten rozjezd, než těch dobíječek bude dostatek. Takže tolik k parkování elektromobilitě a pojďme se podívat na další téma. Tak dalším trošku opomíněným tématem je aktuální stav komunikací pro pěší. Třeba Národní dopravní informační centrum se věnuje sběru všech možných dat o aktuálním stavu dopravy na pozemních komunikacích, to se tedy dotýká řidičů, ale pěší, kteří se pohybují také po komunikacích, tak vlastně žádné informace o aktuálním stavu nemají. Říkáte si možná, k čemu to je dobré.
My jsme vytvořili něco, čemu říkáme Pedestrian Traffic Information Center, PTIC. Je to vlastně systém, který se snaží dát na jedno místo všechny možné informace o aktuálním stavu pěších komunikací. Sem nám padají různé omezení, zábory, uzavřené chodníky. Jsou tam ale také, a to je možná to podstatnější v tento moment, informace o aktuálním stavu přepravních zařízení. To jsou různé výtahy, eskalátory, travelátory. Třeba teďka pracujeme na systému pro Pražský dopravní podnik a děláme navigační systém do stanic metra. Ten systém je vlastně, nebo ta informace o aktuálním stavu třeba výtahu je naprosto klíčová. Pokud jste vozíčkář, stáhnete těžký kufr, kočárek, a některý ten výtah nefunguje, vlastně to úplně mění vaše možnosti, jak se pohybovat. Některé stanice se pro vás stanou nedostupné, musíte vystoupit v jiné stanici a dál pokračovat po povrchu. Zjistili jsme, že to vlastně ovlivňuje dopravu ve městech pro poměrně velkou část lidí a můžou to být jak vozíčkáři, tak nevidomí, ale v podstatě i lidi, kteří mají už jenom nějaký minimální handicap, přičemž tím handicapem může být zavazadlo nebo malé dítě, vlastně z takovéhle informace by mohli těžit. A ta informace tu není. Takže snažíme se to v rámci různých iniciativ dávat dohromady. To centrum máme k dispozici a teď se snažíme napojit jako zdroje dat různé třeba agendové systémy, kde to, že někdo vydá rozhodnutí o tom, že bude někde nějaký zábor, vlastně bychom do toho systému přibírali automaticky. Tak, co dalšího se dá dělat? Připravujeme systém takzvaného prediktivního travel timeu. To znamená, ve chvíli, kdy plánujete trasu, vyrážíte v tento okamžik, zajímá vás, jaká je vlastně aktuální doprava, než přejdete na druhou stranu města, uplyne 30 minut víceméně, s tím aktuálním stavem bude ten systém plánovat velmi dobře. Pokud ale budete plánovat trasu za 4 hodiny, tak to, jak vypadá aktuální situace, není už tak moc zajímavé, v podstatě v ten moment už jsou zajímavé ty dlouhodobější průměry. Ve chvíli, kdy plánujete v noci provoz nebo rozvoz pro svých 100 aut, tak se vlastně díváte vždycky na tu statistickou informaci, protože ta aktuální doprava je někde v budoucnu, vůbec nevím, jak bude vypadat. Ale je tam pak jakési období mezi tím, co když vyrazím teď a dojedu za hodinu a půl. A prediktivní travel time vlastně bude systém, který bude kombinovat aktuální dopravní situaci s těmi průměry, které získáme statistickým způsobem z těch rychlostních profilů do jednoho systému. Čím víc ten čas pohybu bude odpovídat aktuálnímu stavu, tím více budeme řídit aktuálním stavem dopravy. Čím víc bude v budoucnosti, tím více bude řídit tou statistikou a budeme to nějakým způsobem co nejchytřeji se snažit zkombinovat a získat tím ještě o něco lepší výsledky. Další věc, na které dlouhodobě pracujeme, je mobilita jako služba nebo systémy mobility jako služby. Jsou to různé aplikace, které mají pomoct lidem dostat se z bodu A do bodu B a porovnat jim právě různé možnosti, včetně toho, jestli třeba někde po cestě změnit dopravní prostředek. Tady máte ukázku. Máme ukázku takové aplikace. Vidíme tady několik různých variant, jak se dostat z jednoho místa na druhé. Ty trasy se liší nejenom tím, jakými prostředky se pohybují, ale liší se i tím, za jakou cenu a v jakém čase. A co je důležité, zohledňujeme v nich i potřeby těch cestujících. Mohou si zvolit, jaké typy dopravních prostředků se mají zahrnout, jestli z pohledu přístupnosti mají nějaké speciální požadavky a vlastně jaké ty trasy aktuálně potřebují. Někdy spěcháme, někdy chceme ušetřit, někdy se můžeme projít. Je to různé. Všechny ty dopravní data, o kterých jsme dneska hovořili, se vlastně do těch mobilitních systémů dokáží velmi efektivně zapojit a opravdu v situaci, kdy nejsou volná parkovací místa, jsou ucpané komunikace, vlastně dokážeme těm lidem říct, že pohyb třeba tím vozidlem přes ucpané centrum není ten nejefektivnější a dokážeme jim i kvantifikovat, co ušetří za čas nebo za peníze, pokud zvolí nějakou alternativu. Tady je ukázka vlastně, jak to potom vypadá v ploše. Toto je vlastně mobilitní systém, který jsme připravovali pro lidi, kteří cestují za sportem na Jizerskou magistrálu. Vidíme tady vlastně oblast Liberecka, kde máme v mapě aktuální dopravní situaci. Máme tady aktuální stav na parkovištích, zejména nás budou zajímat parkoviště, které jsou vlastně nahoře u těch nástupních míst na Jizerskou magistrálu. Vidíme tady aktuální polohu autobusů. Na zastávkách jsme schopni vidět v podstatě nějaký virtuální označník, který ukazuje teďka jakoby v reálném čase
odjezdy autobusů z toho konkrétního místa. To celé se dá propojit do aplikace, která je schopná tomu, kdo přijíždí do těch hor, říct, jestli má nebo nemá šanci vůbec zaparkovat přímo v těch horách, a pokud ne, tak kdy má možnost zaparkovat na nějakém záchytném parkovišti, jaká návazná doprava je pro ní připravená. Zrovna v této lokalitě se uvažuje dokonce o tom, že na základě obsazenosti parkovišť v horách se některé ty komunikace pro dopravu úplně uzavřou a vlastně budou sloužit potom jenom pro nějaké ty šatly, které budou přepravovat lyžaře od těch záchytných parkovišť do hor. Dneska tam ta situace kolabuje. Je to efektivní řešení, jak vlastně řešit nějaké lokální problémy nebo i problémy s dojíždějícími do města podobně. Takže toto je vlastně nejkomplexnější pohled na to, jak pracovat s online daty. Je to problematika, které se velmi intenzivně věnujeme a budeme věnovat. Takže jak začít? Pokud máte zájem s online daty začít, základem je dát si dohromady velmi kvalitní ta statická data o těch objektech, pro které online data budeme sbírat. Je potřeba ta statická místa propojit na kvalitní síťový graf, protože teprve toto nám umožní různé plánovací úlohy, trasování, výpočty izochron. A vlastně umožní nám to teprve tu online informaci použít úplně novým kvalitativním způsobem, nejenom ji zobrazit. Doporučujeme používat otevřené protokoly, jak na tom rozhraní, kterými data získáváme, tak tam, kde je poskytujeme. To zase multiplikuje možnosti data dále používat a zefektivňuje to. Je určitě potřeba získat co nejlepší přehled o možných zdrojích dat. To je problematické, ty zdroje jsou roztříštěné, mluví různými formáty z různých poskytovatelů. Zase je to něco, čemu se věnujeme, snažíme se ty data agregovat, dostat do jednoho místa, do jednoho grafu, všechno propojit. Je dobré podporovat odběratele těch dat. Když už si dáme tu práci s tím ty data získat, ono to není levné, tak je dobré, aby ten jejich užitek byl co největší, takže mluvíme tady pro otevřenost těch dat. U některých témat je potřeba neopomenout ochranu osobních údajů a doporučujeme použití spolehlivé agregační a distribuční platformy. My jsme si vlastně vytvořili svoji vlastní, která je nasazená v cloudovém prostředí Amazonu. Je neuvěřitelným způsobem škálovatelná a vlastně máme v ní dneska vyřešený celý ten cyklus od sběru online dat z různých zdrojů, od webových stránek přes různá APIčka, různé systémy třetích stran, až po distribuci v různých formátech. Takže pokud vás to zaujalo, budeme moc rádi, pokud se nám ozvete, rádi vám poradíme a budeme se těšit a za kolektiv autorů se s váma dneska loučím a doufám, že se zase brzy uvidíme i osobně. Takže díky a mějte se dobře.